konci losuje soupeře. Tak mohu vysít. Jedna. Druhý. Velenice. Jednou ostal to za hovno. To jsou naši favoriti. Bylo by dobrý, hráli spolu. Šest. Tak je to dobrý, spolu nehrajete. Takže třetí. Serhinky PSV. To byly ty podvodníci. Ale v čem? Počkej, to mám, jako jak tam mám sáhnout? Jak tam šádi. Buď to zase sebral obě dvě, no, tak znova. Zase to. Podvádí ty vole, kudy chodí. To je... To je... Říkal podvodníci, vole. Nejhorší při tom nohybalu je, že když to pustím, tak oni hledají míč. To natáčí. Natáčí, jo. Velmi. Hlavně včera se nám to líbilo. To vstávání už bylo horší. Poslouchej. Jirko, to jsme tomu dali. Síťový hráč nám to prodal zase. Vola už doma máš, takže já si koupnu ještě jednu krávu dneska. Kupři bejka. Stop to kamole. Že mi děla bude sábat domů. Když budeš šlukavý, tak kupříš za hovno. Už můžeš! Teď je to tady! Teď konečně to bude ten výkon. Teď jsme se rozehřáli pořádně a teď to teprve přijde, jo? Mám! Já ti dám! Jo, Míša, pěkný. Ale to bylo pěkný. 2-5, 2. 4-2. Teda. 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 Pěkně, pěkně. 6-6. Kde jsi tam byl? Ne, to má vola, skovat. Má taky pěkný krabice a to nikdy nebejde. No minule s nás stalo. No já jsem je tam našel, teď jsou tam vyšlej, tam je krabice. Ty krabice tam v podstatě jediné. A možná Fernet by taky pustil. Ráno měl to pustit dvakrát jako.
Ale tak ho nechte, teď už je to skoro dobře.